Vážení posluchači, je pondělí 28. prosince 1993. 18 hodin přesně. Je to poněkud divná doba. Čas mezi Vánocemi a Silvestrem. Zatímco jedni se už připravují na příchod čehosi nového, druzí jakoby se stále nemohli vzpamatovat z vánočních událostí. A právě pro ty druhé jsme na dnešní večer připravili pestrou směs vánočních koled z Čech a Moravy. Přeji vám hezký zážitek. Mami, slyšíš mě? Byl jsem za nima, nikdo tam nebyl. V tomhle čase mezi svátkama je všude jak po vymření. Asi už se připravujou na Silvestra. Vnímáš mě vůbec? Jo, bramburky budou za chvíli. Jenže i kdyby tam náhodou byly, tak co mě můžou říct? Dostal jste dopis, tam je to jasně řečeno. Dopis. Úřad vlastní jen omezený počet bytů k vyřízení nejnaléhavějších žádostí, dle paragrafu 358/4 EF. Nejnaléhavějších případů. Co pak já nejsem naléhavý případ? 6 let v téhle kuchyni, to je asi málo. Prostě mi ten byt nedají. Vyškrtli mě. 45 nemám nárok. Máme dneska skopový. Beranka. Najíme se a všechno bude v pořádku. Nedaj, nedaj. Proč jsem zase dávala ten stromek? Aby to tady bylo hezký. Kvůli tatímu. Ale mami. Mně je dneska nějak divně. Nejhorší na tom je, že oni za to taky nemůžou. Paragraf 358/4 EF. Třeba je to nějaká šifra. 3 a 5 je 8 a 8 je 16. 4 je 4. 4. Co to může znamenat? My dneska někoho čekáme? To je přece pro tatího, až přijde z práce. Mami, zase. Tati nepřijde. Proč by nepřišel?
musí přijít. A nepiju už tolik. Sedm přijde ze šichty a potom... Mami! Tatí přece před rokem... Tatí už tady není. Co to povídáte? Kdyby tady nebyl, tak tady nebudu přece ani já. Až se vrátí z práce, tak si to vezme s náma. Ta hlava pitomá, kdy už mě přestane bolet. Jo, náš tatí. By se asi divil, že ani teď nemám kam hlavu složit. Ne. Ani oženit bych se nemohl. A s kým, Jozdívku? To ještě nevím. To víš, že bych po tom všem nejradši s tebou. Nebo si dám inzerát. Rozvedený konstruktér tesařských prací, který si neumí obstarat vlastní střechu nad hlavou a hledá. Jsem byl vždycky takovej slušnej. Nebo zbabělej. Nejspíš blbej. Já ani nevím, co znamená 358/4F. Máte-li i nadále zájem o byt, můžete si jej zakoupit dle ceníku. Jo. Tak jo, maminko. Zítra vezmeme punčošku, vytáhneme z ní 500 000 a já si to půjdu koupit. Dveře se rozrazily a on řekl s punčochou na zádech do hrobového ticha: beru všechno. Sakum prásk. Oni si z nás dělají srandu, co? Mami. Nespí nebo usneš. Mami. Mami. Ne, mami. Maminko, prosím tě, maminko, zbuď se, maminko. Maminko. Kdyby tady nebyl, tak tady nebudu přece ani já. Přijde ze šichty.
ta hlava pitomá, kdy už mě přestane bolet, kdy už mě přestane bolet. Maminko, tak ty jsi smyslela, že jsem tě chtěl opustit? Ne, to bych ti přece nikdy neudělal. Tak, tak. Pojď. Počkáme spolu na tatího, až se vrátí z práce.